No, zkrátka jsem jel v metru. Najednou slyším vedle sebe. Slyším! Jo, mobil. Slyším, ale tady je moc lidí. Já ti to řeknu, 14 hektarů dáme to právníkovi. To je jaká privatizace, na to se vykaši. Ale to je naše, já to zařídím. Ale tady je špatný signál, lidi koukají. Já ti to řeknu nahoře. Lidi poslouchají, ahoj. Tut a skoval to. Já jdu druhý den a říkám si ještě, aby tady byl ten blbec ještě. Já to nosím taky, ten mobil. Já jsem tykom poslal na pevnou linku 7 zpráv. Já vím, je tady víc, že? Nebo to mi koupil k Ježíšku. Kdyby nebylo otevřený okno, tak jsem ho rozbil. Pak jsem ten mobil hledal, to stojí asi 2500. Jmenuje se to Motopet. Motorola. Jsem s tom, ten kapitán Laube v Nelauzevci, kapitán Labský-Uderský, když jsem mu to poslal ty zprávy, on říkal, ty se na mě kašleš, ty už si sami divadla a tohle a knížky ti prodávají a v noviny a už kašeš na kamaráda, pam, Jirku, když jsem ti poslal 7 zpráv. Teď jsem to pochopil, už já neumím tu zprávu napsat teda, neumím jí, no. Ono to pípá, jsem tam něco zapsal, internet, ráno tam bylo napsáno, máte 3:30. Ještě ženská mi volala, halo, zákazník dokolo, my vás musíme upozornit, no ještě mi volá ženská nějaká cizí, že tam mám jenom 30, že mám malej rebel, kredit. Já jsem teď zapomněl, co jsem chtěl, já jsem tak rozčílený z toho mobilu. No, to metro, k tomu dojdu, tam budu vyprávět o mobilu. No právě ten mobil mám rád. A teď přijdu tam druhý den do toho metra, teď jsem natáčet 3 šípy do rozhlasu, a vydali asi 10 kazet, já nemlouvám, vždycky vzpomínám na mládí, mi se líbí strašně Bratrstvo kočičí pracky, to mi připomíná každou vládu. Vždycky tam někoho z nich najdu. Vždycky. Já tam jedu, představte si a povídám, no, teďkon ještě, aby tady byl ten chlap. No, neřekl blbec, ten chlap. A nebo se ozval, tut, zase a vodinut, nějaká znělka, v pravé poledne, nebo co tam měl? Tu melodii. Já pamatuju, to možný. Vzal to a já pamatuju, co pak asi bude říkat. A on, 14 hektarů, neboj se, ale dáme to právníkovi. To je na to, tam patří nějaká ta restituce a prvě a teda za tu kaši. Já mám právníky znám, já to řeknu. Ale lidi tady koukají, tady je slyšet všechno. Tady špatný signál, já ti řeknu nahoře. Tut, zase skoval to. Já pamatuju, ty, já žiju s bláznama. Celý život to říkají o mně, já mezi nima jedu. Přišel jsem domů a pám ženě, která je byla pomocná kuchařka v kuchyni, pám Jaru, co se mi stalo, ona povídala, no to je těžký, a pám, přines mi rejžák z mateřské školky. Ona mi přinesla rejžák, přátelé, ukradla ho trošku, že? No, pojďte se, a ona ukradla, přitom dostala teď důchod 4010 korun. A tak ona si jako to chtěla asi vynahradit. Vzala ten rejžák a já pám, já už dávej pozor. Namaloval jsem to stříbřenkou, tady fixem jsem namaloval 1, 2, ty čísla, ten display. Tady jsem dal zvonek z kola, z dětský tříkolky, zvonek, od Kristýnky, od vnučky, od Pepička vnoučka ze starého rádia, anténu vysouvací, jeden šroubek M6. Já byl zámečník taky vyučený. Já když udělal kružítko, tak dělal čtverce. Dal jsem tam ten šroubek. Funguje žárka, pojď, co s tím chceš dělat? Moje žena je důstojná žena, ona nechce takový věci, aby dělal na veřejnosti. Tak jsem si to vzal a sednu si do metra a ztratil jsem odvahu. Já už ty fousy a ty vlasy a šedivý a všechno chodím tak oblečený, abych zakryl tím, že už mi sem tam něco zbolí. Já mám ty fousku, přece to nebudeš dělat, už je ti tolik let. Já už jsem staré hřínová revoluce, tak jsem tam koukal. Pak mám, dodej si odvahy, teď jsem si fandil. A pak mám, co se může stát? No tak, když se kluk pořád velký, chlapí jsou klucí, ne? Tak jsem zazvonil, ticho. Všichni seděli, nikdo se ani neusmál nic, já pám, už se ani nevšíme. Jsem zazvonil znova, vytáhl jsem ten rejžák, přátel se žlutýma štětkama. Teď jsou na rejžáku žlutý štětky. Už ne ty normální, umělý. Podíval jsem se a jak jsem vytáhl tu anténu a zazvonil jsem znova.
tak proti mně seděli tři Japonci. Těm se narovnali oči. Já mám, co mám dělat. Koukám na ně a teď mi bylo líto, oni znají karate, kamikadze, takový samý věci a oni se styděli, oni jsou slušní jinak. To válka už je pryč, Guadalcanal. Oni koukali na mě úplně vážně a potili se. Tady jenom oči koukali mimo, aby se na mě nepodívali, ten jenom to nemůže říkat, šajkaj, naj. Mě bylo líto. A já pám, co mám dělat, musím pokračovat. Tak jsem znova zazvonil a ty pám, a už jsem byl červený, rudy. A pám, co řeknu? A povídám, no 14 hektarů. Dáme to právníkovi, tady není slyšet. To je jaká restituce, já mám známý právníky, hele, tady není slyšet, tady lidi poslouchají, já ti to řeknu nahoře. A zazvonil jsem, zkoval jsem anténu, zkoval jsem to. Ticho, muzeum, ty Japonci utekli. A já vycházím rychle ven, taky ten se styděl těch lidí. A tam stála dáma, veliký klobouk, takový z té umělý hmoty a děrovaný z první republiky, modrý, mě to připomnělo Nelu Gajerovou. A ty, nevím, jak se jmenovala, taková herečka stará, krásná. A teď měla takovou dlouhou, teď měla druhý rukavičky děrovaný, tak se na mě podívala. Doba era Dvorskýho, Glenn Miller, takhle na mě koukala. Nelu mi poklepala na rameno, usmála se a povídá, tobě je jedno, jaká je vláda, viď?